plnou ruku. Hele, no. Takže čau ty Čau, lidi. čau. Tady je MC Miňonka. Čau. Miňonka, tady je se mnou. DM. DMA. Takhle. Můžeme jmenovat naše malá skupina. A dneska se zaměříme na GTA 5, onlineovku, business. Počkejte, já tady zatáhnu, dám tady na chvilku to. Jo. Kdybychom měli všechny GTAčko, tak si myslím, že by naše skupina celkem prosperovala. Hele, jako, ty máš kolikátku? Jako tady to, že Xbox One, jenže nemám na tom GTAčko a nemám jak vydělávat, abych měl na účtu přes to, protože kdybychom měli ty GTAčko. No a on by musel mít Xbox a aby jsme se pak jako našli, víte co? Jo. No, chceš k tomu něco říct, k tomuhle, co teďka probíráme? Jako já bych chtěl taky si koupit. A bude ten. Že já budu mít počítač. Problém je ten, že on bude mít počítač jako to, že jo, ale já budu mít taky, že jo. No jo. A já tam budu mít taky GTčko. Jo. Takže se tak nějak nenajdeme, ale až budeme mít všichni Xbox nějaký. Ty... To On... asi dostal infarkt. On teďka něco jde hledat. Mezi tím to najdi, my teda jdem zase probírat. Takže mě napadlo, že trochu z jeho peněz, co měl 10 milionů, prosím vás, jo. jo, jsme utratili za jeden klub Za 1 milion. něco. Tady... A teďka, záleží, jaký bys si chtěl. No, pokud bys, ale to bys nemohl mít tam počítač, tím pádem už. Buď musel bys se rozmyslet mezi Xboxem a... Mohl? Já když budu mít tu brigádu, tak já si můžu logicky koupit ten. No, jako... Pojď sem, až to probereme i s lidma. ano jistě. Hele, teďka ho napadlo, že by mohl mít jak Xbox, tak i počítač, protože on chce koupit prostě obrazovku a to. Obrazovku asi už máš. Já to budu hrát na televizi. No jo, ale jestli máš už obrazovku jako ohledně počítače nebo ne? Ne. Jo, dobře. Já to budu hrát na televizi. Jo. To asi nebudeme ukazovat, co tam máme. Ty myslíš? Ty plagáty. Ne, to nebudem, to je pro 18 plus a na mě víc než 18 plus. Na to tak nevypadáme, ale Mně bude příští rok 18. konečně. Takže hej Dominiku, tady začíná náš velký plán, jak ti rozvíjet tvých 10 milionů na dobrý biznis. A mě bude tady ten srpen 30.18. Já ti rozumím, že ti bude tady ten 30.30, ty vole. Hej, teďka, my tři, pokud můžeme mít velký náklady na praní peněz, nebo... Hej, to ale nesmíš říkat tady, ty debile! Bude to na Hero, jo, prosím vás, tady to nesmíš. Takže říkám ještě jedno, legální business. Hero.com, Na praní prádla, na praní prádla. Než budeš dělat moment, musím říct Hero, DMA Hero, jo, prosím vás, jo. Počkej. Připni si to sem. Takže počkejte lidičky, aby jsme se nějak trochu... On bude mít to připnutý na mým, kterým tam mám mít ještě mikro, který nemám ještě. Počkejte, podrž mi to na chvilku a mluv. Ohledně jako praní prádla nebo něčeho. Ano, praní prádla. Tak dělání hezkých bylinek, legální. Víš, že to bude tam slyšet, jak tam říkáš čupa čups. Hele, neřešte To si s neuvědomuji. Neřešte teďka, tady si řeším danou záležitost. A romantickou i. To je kripl, ty vole. Naštěstí, že to bude na Hero, ty vole. Hele, nebo na legálních, takových, jak by se to dalo říct, legálních... Co ti je? Hej, ono mu dneska hrabe, ty vole. Hej, my tady řešíme business, chceš vydělat nebo být na dně?
Boháč! Hej, on je totální křip. Dobrý. Sorry lidi, jo, protože bychom ještě nahypovaní z toho, jo. Ano, prosím vás. nebo, Neřešte to. nebo dělat pro vládu, jakoby, dalo by se říct, pomoc, legálních dokladů. No, jako legálně jako dokladu myslíme tímto tak, že bychom ty například by nám dala jako vláda jako třeba něco, aby jsme, Ano. a aby bychom to my udělali. Neser mě ty vole! Aby jsme to udělali pro tu vládu a tak. Ano, tak budeme na to mít hodně financí. Takže tak. Aby jsme to tak A takže jako, bych to viděl tak, že bychom udělali bylinky. jako bylinky, jako pro ty bylinky jsou jako strašně drahý, víš co. A strašně se to, Ale pak rychle vydělává. jo, ale po tobě jdou rychle ty lidi, ono sem to ukáže jako a už jako, Ale je to daleko, my se nějak vypořádáme a ještě mám v plánu opravit si auto, doplnit dělat legální pardon, že si to, doplnit si sebeobranské materiály. pardon, že jsem to stopl, protože mně se vybí baterka na mobile. A ještě se mi jemu někdo volal, prostě reálně nevím, kdo to byl. Takže bychom udělali tohle, je to levnější. Jako to si taky říkám, no, to praní peněz. Takže co No to bereme? stejnak přijde na Hero teď. Jako Jako stejnak to přijde na nějaký skoro milion, že jo? Protože tam budeme jako furt tam něco kupovat. Takže to je úplně jedno. Takže to je úplně jedno, jestli to je levný nebo drahý. Takže kupujeme? Jako kup, víš co, ale stejnak to bude drahý i tak. OK. Čo, 8 milionů? Nevadí. A teďka vydělává 0, takže my se jdeme. Adam. Ty například stand by me, please. Takže 50 nechci, buzerant. dej co chceš. Vodku. Vodku. Dobrá vodka. Dáme vodku. Nemám, kdyby jsem měl, tak bych dal. Škoda, nemám. Takže Tak si v tom případě ale debil, že ji nemáš. Dáme. Co dáme? nastoupíme do mýho luxusní káry. Hej, pochopil jsi slovo dáma. Dáma. Von. Dáme. Takže lidi, už He? máme ilegální Hej. business. A to fakt je to... Hej, ty jsi krypo, ty vole. No ale to je držák teďka, momentálně. Takže prvá věc. Jo, Opravdu, já mu nerozumím. kde je tady nejbližší, jakože, Hele, někde dole by měl být. jakože zase tam spát. Hele, tady, Nejbližší máš, jako když pojedeš Tady? když bys jel doprava okay. a dolů. OK, tady je první, No. pak bychom jeli doplnit, co? Co mi tam jdeš, pičo si! A my ten business máme někde až, Sorry, hero.com. ne, to nechci, kde máme svůj ilegální, Nahoru. Tady. jo, Maria. tam má, Hele, za chvilku budem končit, protože... jo, takže jdeme, Já si musím zrovna nabít mobil, aby mi nekliknul. Takže zatím zdar a zase někdy. Adios, amigo! Jo, pozdrav, das to. hello guys. Loučím se s váma, protože mám pár procent a musím vypnout tyhle ty... Se jak to přijde na jo, bez No. střihu. OK. Takže Adame, až Zatím. opravím auto,
Ale já zatím